Tak, jako další část konvice nás čeká nálevka. To je tady ta přední část té konvice. Tam, kudy naléváme potom vodu. Opět si zapneme pohled zprava, který nám pomůže, a perspektivu, ve které potom budeme umístěvat. Tak, vložíme si sem primitivum kužel. Kužel si otočíme. Tak, akorát. Tak, a zmenšíme. Tomu nám teď dobře právě poslouží pohled zprava. Kde si objekt umístíme? Snažíme se tak nějak trefit. Ten rozměr by nám to nikde moc nepřečuhovalo. Tak, to znamená, teď máme nějak předpřipravený ten objekt na další práci. Tak, co budeme potřebovat u toho kužele nastavit, tak jednak je potřeba zvýšit segmentace. Další důležitý bod jsou segmenty na výšku, kde nepotřebujeme žádný, to znamená ten jediný segment, který tady je, tak nám takhle postačí. A co je důležité, tak nechceme uzávěr, protože to potřebujeme potom využít jakož tu nálevku. Takže uzávěr takhle vypneme. Si ten objekt zatím můžu teď takhle dát zatím stranou, aby jsme věděli, co se tam děje. A kromě uzávěru ještě nás zajímá samotná výseč. Ta výseč je z toho důvodu, aby jsme tam zbytečně nedávali takhle plný, ale stačí nám jenom ta část, která bude tady vidět. To znamená, radši s takovým přesahem, protože to budeme zapouštět ne do roviny, ale do části, která je takhle ohnutá. Takže můžeme nechat nějakých minus 200 až 10. A to můžeme následně teda vrátit zpátky, jak jsme to měli usazené. Tak. Tady je akorát samozřejmě problém v tom, že to je jenom taková slupka, nemá to žádný objem, to znamená, to teď potřeba změnit. No a aby jsme zase mohli editovat jednotlivé polygony, respektive pracovat s nástroji a různě ten kužel upravovat, tak se musíme převést na polygonální tvar. To znamená, že my si ho převedeme, díky čemuž potom při výběru ploch, které nás zajímají všechny, pomocí Ctrl A dáme vytažení. Tady jedna další dobrá vychytávka, na co si dá pozor. Já jsem si to vytáhl o nějaký půl milimetr, tak ona, ta nálevka, tím, že to je jenom takový slabý plíšek, tak nemá sem tam dávat nějaké velké hodnoty. Nicméně půl milimetru se mi sice vytvořilo, ale vytvořilo se mi to pouze jakožto
připravený obal, nemá to furt žádný objem, tak aby to mělo objem, tak tady musíme dát vytvořit uzávěry. Jo, a tím pádem se nám tady vytvoří uzávěr a už to má i objem. Takže to je důležitý info pro další část, protože až to budeme zaoblovat, aby nám to zaoblit nešlo, protože ten objem by tam chyběl. Takže tím pádem máme teď vytvořený uzávěr a jdem zaoblovat. Já si na chvilku vypnu torzo konvice. A to jenom z toho důvodu, abych věděl, jak vybírám či nevybírám jednotlivé hrany. Takže přes UL, že nám teď jde o toto zaoblit. Takže mi jde primárně o výběr této hrany a zaoblení. Nechávám opět zapnutý limit. A zaoblím. Tady ten limit právě můžu klidněji přehnat, respektive dát to víc a ten limit právě na to využít, aby se mi to udělalo na jakoby ostrou hranu. Tak, no a tím pádem máme nálevku hotovou, já si zapnu zpátky torzo a jediná kosmetická úprava, která ještě nám tady chybí, vyjma toho, že ještě musíme vytvořit potom otvor, ale ten budeme vytvářet až v další části, tak ještě ta samotná nálevka, což je i tady trošku vidět, případně když se podíváme na pohled přední, tak ta nálevka je jakoby užší. To znamená, že si ji ještě trošičku zužíme, aby nebyla tak široká. Třeba nějak takhle. Jo, takže máme připravenou nálevku. Jak jsem říkal, potom ještě budeme připravovat otvor, odkud ta kapalina potom může téct, ale to budeme dělat až v další části. Teď se podíváme na další věc, co se nachází na konvici, a to je budík. My si ten budík uděláme trošičku jednodušší, to znamená, nebudeme ho mít takhle podélný a takhle roztažený s ciferníkem. My si uděláme klasický kulatý, kdy si pomůžeme i potom tou texturou toho budíku, kterou potom taky naleznete potom v těch pracovních souborech. Jo, takže tady budeme vytvářet kulatý budík. Tak. Opět pohled zprava, kde se nám už zobrazuje, jak velikostně ten budík bude udělan. A my si sem vložíme do scény trubku. A trubka se zase vkládá. Velký objekt, já si tady zapnu perspektivu a dám si i rovinu X a nazmenšu si to tak, aby mi to kopírovalo ten budík. Už je moc, už 20. Takže
To vychází nějakých 20 a 28 přibližně. Tak. Ta trubka je samozřejmě ještě strašně obrovská na výšku, takže to zmenším ještě i tady. Taky 10 mm, respektive 1 cm. A jenom pro jistotu je to, když tu konvenci držíme v pravé ruce, tak je to na levé straně potom ten budík. Takže ho sem. To je dobré potom si uvědomovat právě i ty souvislosti pravo-levo. A tady to vlastně není tak úplně důležité, ale u jiných modelů ta pravá levá strana, protože tady to samozřejmě to z toho může trošku jako klamat. Tak na to se dobře dává pozor. Tak, ještě zvýšíme segmentaci, která je teď poměrně dost nízká, takže dáme opět 100. A pustíme. Tím máme teď vytvořenou tu okrajovou část toho budíku a ještě vytvoříme pomocí kruhu, který je teda plný. Vytvoříme potom ten budík jako takový. Tady napozicuji. Mám napozicováno opět nějaké kosmetické úpravy. Tentokrát si zaoblíme tu vnitřní a vnější část toho budíku. To znamená, aby jsme to mohli udělat, tak si to opět převedeme na polygonální tvar, což bude nejjednodušší způsob, jak to asi dosáhnout. Převedeme na polygonální tvar a přes zkratku UL, výběr ze smyčky hran, pravíme jak vnitřní, tak vnější zaoblení. Tady můžeme dát těch segmentů klidně trošku víc, protože tam se to bude v renderech asi objevovat poměrně dost viditelně, takže tady bych asi klidně nešetřil. Tak. Takže máme hotový budík a přesuneme se k rukojeti, respektive pod rukojetí se nachází taková měrka hladiny vody, která je dobrá pro zjištění stavu. Takže tu se teď připravíme a využijeme k tomu tentokrát torzo, a budeme pracovat s tou rukojetí jako místo, odkud kam potom budeme vytahovat tu měrku. Tady si ukážeme v této části modelace, jak pracovat jenom s výběrem a aplikací funkcí jenom na ten určitý výběr, který nás zajímá. To znamená, mě v tuto chvíli ta měrka, která teď se bude nacházet tady v té části, tady s tou šířkou,
bude zajímat jenom co se týče té rukojeti, což, co je nad rukojetí nebo pod rukojetí, tak už mě zajímat nebude. Znamená, že já si ty polygony musím upravit tak, aby mi to tak samozřejmě sedělo. To znamená, mám-li takové vybrané polygony, což už můžu prakticky rovnou udělat, je to, že si dám řez smyčkou cestou, což jsme tady taky několikrát dělali, ale tentokrát se dám omezit na výběr. To znamená, že se mi to nebude řezat po celém tom obvodu, jako bys to dělal předtím, ale teď musím být tím, že mám vybraný tyhle ty dva polygony, tak se mi to vytvoří jenom v tom místě těch dvou polygonů. Takže tady a tady. To znamená, když to takhle teď vyjedu a dám si znovu výběr polygonu na tomto rozu, tak už si můžu vybrat jenom, pokud teda ještě takhle schovám tu ruku, ať aby nám to tam to, tak si vyberu jenom ty, který mi teďkon zajímají. Můžu vrátit zpátky tu krokojeť a využijem tady opět pohledu zprava, kdy tuhletu část si vytáhneme. Takže vytažení. Tady ještě jedna technická poznámka. Tady tentokrát nechcem vytvořit uzávěry, protože by nám to potom mohlo dělat neplechu. Tak. Schovám tu rukojeť. Samozřejmě potřebuji ještě zaoblit ty jednotlivé části, takže tuhle tu část si vyberu a zaoblím. Tak. A trošku míň, jsem to možná trochu přehnal, takže takhle. Případně můžu to tady editovat v rámci toho posunu i číselně. Segmentaci nechám těch 7, tam jsem s tím v pohodě. Můžu si zapnout zpátky rukojeť a mám hotovou měrku na hladinu vody. No a nyní se dostáváme prakticky poslední části, která se týká modelování, a to je příprava modelu na bulinovské operace. Hned vysvětlím v zápětí, o co se jedná. Jak už jsem avizoval, potřebujeme vytvořit tady otvor na to nalévání vody a potřebujeme ještě vytvořit otvor na to zapínání, vypínání té konvice. Takže vzhledem tomu, že tady máme to torzo už převedené na polygonální objekt a nemáme tady ještě připravené ty objekty na to vyřezávání, tak já si jako první věc vytvořím objekt, kterým teďkon, což to bude ta koule, 10 mm, kterým teďkon budu vyřezávat ten otvor na to zapínání, vypínání. Znamená, se dotknu se do pohledu zprava. Možná tu kouli dám ještě míň. Tak. A teďko nazvaná ukázka teda, jak potom pracovat s bulinovskými operacemi. V rámci výběru je to tady položka bulinovské operace a u té bulinovské operace to funguje tak, že vytvoříte dva objekty a následně ty dva objekty můžete různě buď spojovat, mezi sebou dávat rozdíly nebo případně odečítat. Ukážeme si teď ten případ, co nás zajímá, a to je to, že od té torza konvice potřebujeme odečíst tu kouli, aby nám tam vznikla ta prohlubeň na to budoucí zapínání. Takže bulinovská operace, já si tam vložím to torzo, vložím si tam teď tu kouli,
a obracím pořadí a už vidíme, že se nám tady vytvořil otvor na toto, na ten budoucí vypínač zapínání. Ještě teda zvýším počet segmentů té koule, aby ten otvor byl kulatější. Tak. A mám připraveno. To samé udělám i tady, akorát tady si potřebuji připravit ten objekt, kterým to vyříznu. To znamená, já si tady asi můžu v předním pohledu, to bude asi nejefektivnější, vložit 2D objekt. Dám si sem N stěn, jak už jsme si vkládali jednou. Akorát já chci teď ne 6 stěn, ale chci jenom 3. Protože chci, aby mi ten otvor kopíroval ten trojúhelník více či méně. A takže já si tady otočím tady trojúhelník 90 stupňů. Nebo N stěn teda. A zmenším si ho. To end stěnu samozřejmě ještě chci, aby ty rohy nebyly takhle dokonale ostré, ale aby byly zaoblené. Akorát zase z nějak jako rozumně. A nechám poloměr. Nechám ty 4 mm. Poloměr, nebo poloměr toho zaoblení a poloměr zatím nechám těch 20, případně pak to ještě budu opravovat dál. A tento objekt, který jsem si teď připravil, tak si vytáhnu. Stačí, když se mi to vytažení bude aplikovat jenom kousek, takže tohle to úplně dostačující. No a tento objekt buď už můžeme teďkon vkládat do toho výřezu, to znamená, já teďkon, kdyby jsem si to vytažení přesunul už respektive, já si teda ještě umístím osy, abych to neměl tolik práce s tím umístěním a umístím si už přímo na výřez. Tak teď se ještě nic dělat nebude, ale teď se ještě nic dělat nebude, ale jakmile to vložím jako další objekt, kterým chci vyřezávat, tak už se mi to vřízne. Pokud bych chtěl to nějakým způsobem editovat, to znamená ten výřez bych chtěl větší, menší, tak samozřejmě můžu to zvětšovat, ale jako celek. Pokud bych to chtěl řešit jakožto, že to chci dostat třeba na výšku, aby mi to líp lícovalo potom v těch záhybech, tak je potřeba si to vytažení, co jsme si připravili, a už jsme s ním spokojený, protože jakmile to převedeme na polygonální tvar, tak je to nevratná operace, což je jedna z mála nevratných operací v Cinemě, která si jinak zakládá na tom, že si prakticky ve všem můžeme vrátit i v průběhu modelování. Tak zrovna tady v té části si musíme dát pozor, že už jsme spokojený, takže to vytažení si převedu na polygonální tvar a teď už můžu si zvětšovat tak, jak potřebuju námazlosti na ten otvor, jestli chci menší, větší, jestli to bude víc širší, to už je opravdu jako na každém, jak si to chce připravit a se takhle umístím, protože když se podíváme, tak teď se může stát, když si dám pryč tu horní část, že mi tady ta nálevka takhle přečuhuje. Jak už jsem říkal, u té rukojeti, tady nám taky trošku přečuhuje i ten budík, tu vnitřní část já teď primárně nemodeluji na to, aby se tam prováděly rendery.
To znamená, že tam nemusím se nějak jakoby starat o to, jak to vevnitř vypadá. Samozřejmě pokud by někdo dělal hodně blízké rendry, například té nálevky, a takhle by tam jakoby prosvítala ta část, protože tady například by mohlo být sítko a podobně, a tady by prosvítala ta část té nálevky, tak by to mohlo působit jako špatně. To znamená, že potom je potřeba samozřejmě to nějak jako začistit. To znamená některé ty polygony tady jakoby odmazat, aby tady jakoby nebyly. To není zase nic, co by bylo nějaké převratné, jako nějaká informace, ale spíš jde o to si zamyslet jenom nad tím, co proč dělám, abych s tím zbytečně ztrácel čas. To znamená, já teď tady to začesovat nebudu, protože já teď nemám v úmyslu, nebo respektive ani potom do budoucna, tady není jako příprava toho modelu na to, aby se tam dělali vnitřní rendry. Ale samozřejmě pro kohokoliv, kdo potom chce tu konvici například trendovat i zevnitř, tak samozřejmě potom je potřeba si dát práci i s tím, jak ten vnitřek vypadá z logiky věci. Tak, takže já si tam vrátím tu horní část a pokud jsem tady s tím spokojený, tak se podíváme na tu rozpracovanou část s tím vypínáním a zapínáním. Uděláme si teď takové jenom rychlé tlačítko nebo respektive spínač, takže zase je to na každém zvlášť, jak se k tomu postaví, jak moc si dá záležet na tom tlačítku toho vypínání, zapínání. Jedná se o toto tlačítko. Tak já si sem vložím. Perspektive, já si tam ani teď vkládat nic nemusím, protože já můžu vlastně využít to, co už tady mám. Takže já si teď skopíruji tu kouli. Ctrl-C a Ctrl-V, takhle si ji vytáhnu. Akorát si teda zvětším poloměr. A s tou koulí teď, kdybych pracoval zase jako v předchozím případě zvětšováním, zmenšováním, tak zase mi to funguje jako celé. To znamená, že já si teď s tím, že mám těch 50 segmentů, možná tady tý koule si dám těch segmentů víc, tam se tam 70, tak si to převedu na polygonální tvar. Jo, tohle to teda můžu smazat, protože se tam skopírovalo to dvakrát, takže takhle. Tak, mám tady tu kouli. A tu kouli teď mám převedenou na polygonální tvar a já teď už si s ní můžu pracovat, jak potřebuji, splošťovat, roztahovat a tak podobně. Takže já teď můžu jednoduše využít na to zapínání, vypínání toho tlačítka. Takže já si takhle udělám. Tak, ještě trošku. A jdeme o to, že já teď vlastně pomocí dvou koulí, které teď si skopíruju, respektive dvou objektů, které jsou převedeny na polygonální tvary, si vytvořím to tlačítko. A využiju na to se bonovskou operaci mezi těmi dvěmi objekty, akorát v opačném pořadí. A jenom si zedituju tu část, která případně tohle to si ještě můžu trošku víc sploštit, abych tam měl víc prostoru na to umístění. Se možná moc. Tak to. No a ukážeme si ještě, už jsem to teda dělal tady u toho vytažení, a ukážeme si ještě, pokud máme jeden boolean a chceme tam vkládat další, aby jsme nemuseli dělat další boolean, tak se sem jenom přidáme ještě krychly, který dáme menší hodnoty.
A jenom chci, abych se mi ten tlačítko takhle useklo a potom rovně. A já si tu krychle jenom takhle zařadím pod tu kouli 1, tím pádem mám useknu to tam, kde potřebuji. Takže si teď ještě jenom můžu trošku pohrát s tím umístěním. Tak. Pokud jsem teď tady s tím tlačítkem takhle spokojen, tak vzhledem tomu, že já tady ještě budu chtít vytvořit jakoby to připojení k tomu, tak já si tento tvar převedu na polygonální tvar, to znamená převést na polygony. Ono v tuto chvíli se mi tady vytvoří těch polygonů vícero. V mém případě já potřebuji jenom jeden, se kterým pracovat, takže já si tady ty všechny označím, dám spojit objekty a smazat a mám tady jeden objekt, který nemá vícero polygonů, protože není teď důvod pracovat vícero polygony. No a to tlačítko, respektive zadní část toho tlačítka si tady přes vytažení uvnitř možná využijeme i řesmičkou, se nám to úplně nedaří ideálně, že tam těch polygonů na sebe už navazuje poměrně dost. Tak zkusíme ještě už nás nepustí, což nevadí. No takhle nám to teoreticky i může stačit. Případně pokud ne, tak si to můžeme takhle ještě zcupnout. Což si myslím, že by mělo být asi takhle dostačující. Uvidíme, jak už budeme. No, ještě ale poslední operace, potřebujeme to vytáhnout. Takže vytažení. No a celý objekt, to znamená to tlačítko. Dám si lépe osy, abych s tím lépe osy operovat. Jenom takhle vložím dovnitř. Já myslím, že i velikost by takhle mohla být v pořádku, že to nějak není malý ani velký, že akorát jsme to trefili teďkon. Samozřejmě pokud by byla potřeba, tak tohle to celý můžeme se zvětšovat jako celek, nebo případně si potřebujeme tak víc jako do šířky, nebo případně do výšky. Je to zase samozřejmě, jak potřebujeme, respektive čeho potřebujeme docílit při tom modelování. Tak, tím jsme docílili prakticky konečného modelu, který teďkon nás čeká připravit na textury, materiály a nastavení scény.